Čau lidi, vítejte u dalšího Let's Play, tentokrát ze hry Counter-Strike Global Offense. Chtěl bych vám představit tuhletu operaci Vanguard. Co je tady novýho? Je tady 6 nejlépe hodnocených map komunitou, je tady nová kampaň a způsob oceňování. Je tady samozřejmě stejný odznak jako Operation Breakout, akorát zase novej, má nový design. No a tady je ten způsob oceňování, takže na něj se za chvilku podíváme, jak to bude fungovat. Samozřejmě máte tady zase deník všech statistik, jako jsou prostě leaderboard vašich přátel a tak dále a tak dále. Tak a tady jsou nové zbraně, ty jsou velmi zajímavé. Takže máme tady upilovanou brokovnici, teď nám ujela, Highway, což je docela hezká zbraň. OK. Scar Cardiac, to je nádherná zbraň. Doufám, že tuhle tu zbraň někdy otevřeme v openzích. Určitě se na to podíváme. UMP45 Delusion, takže to je taky docela pěkná, ale taková zvláštní. OK, tady opakovačka Tranquility. Zajímavá. A AK47 Wasteland Rebel. 5-7 Urban Hazard, G3 Murky, tady je trošku chyba v textu, Glocks 18 Grinder, Glock 18 Grinder, jasně, M4A1S Bazilišek, super, M4A4 Griffin, MAC-7 Firestarter, MP9 Dart, P250 Kartel, to je docela zajímavá, P2000 Fire Elemental, to je nádherná zbraň. Jo, a tak to jsou všechny. OK, takže to jsou všechny. A pak tady máme další update Armrace, takže na to se podíváme taky později. Takže nejdřív samozřejmě budeme potřebovat Access Pass, takže si ho jdem koupit. OK, takže ověřit. OK, a tady máme vstupenku, takže ji aktivujeme. A máme tady nový předmět. Podíváme se na ní hezky. Prohlédneme si to. Operation Vanguard Challenge Coin. OK, takže co můžeme dělat? Pick next accessible mission. OK, tady můžeme teda vzít Vanguard anebo Weapon Specialist. OK, tak si dáme nejdřív Weapon Specialist třeba. Takže tady máme zabít 20 lidí v Arm Race Shoots. OK, tak jdeme na to, hrát mi si. Něco nám to tady vyhledává. Pam, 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 pam. OK, takže jsme dohráli jednu hru a získali jsme tady první bednu. Takže Fire Elemental je pěkně červený. Scar fialový. No dobrý, dobrý. OK, a otevřely se nám tady další dvě mise. Tuhle máme teda splněnou. A na týhletý máme zabít 20 a na týhletý máme zabít 10. OK, tak zkusíme zabít tady 10. OK, takže jsme dostali další zbraň. MP7 Army Recon. OK, MP7 Army Recon. No, to je ale hnus. OK. A teďka se nám napsalo, že budeme muset počkat 2 dny, než začneme novou misi. Je to logický, aby jsme to neodehráli všechno hnedka, takže prostě po 2 dnech nová mise. Tyhle ty dvě kampaně si můžete dokoupit, obě dvě za 2,39. Tady začnete, no a je to vlastně úplně to samé jako tamto. Takže díky za shlídnutí, dejte mi like, pokud se vám video líbilo, dejte odběr, abyste viděli další takovýhle let's playe a mějte se hezky. Čau čau.